A já předávám slovo Pavlovi, který uvede další kategorii. Děkuju, napíšte, jak jsem se těšil. Já poprosím, aby se připravili 4 hráči, 2 dvojice. A další kategorie se jmenuje schizofrenie. Přesně tak, je to taková zákeřná nemoc. A každá z našich 2 dvojic bude představovat vždycky jednoho člověka. Ovšem, bude mít každý z nich nějakou jinou stránku té osobnosti. Takže já se vás nejdřív zeptám, jakou charakteristiku, jaký charakter byste dali tomu, co hráči Jáchymovi? Beru! Já tam jdu, já si to snímám. Nějaký charakter, třeba zlý a podobně, co vás napadá? Žárlivec? A Martinovi? Matevec. Pojďme něco opačného k žárlivci, aby to bylo inverzní k tomu. Flegmatik. Martin Flegmatik. Není to moje žena? Kačka? Je tam zvěra. Už žárlí. No jo. Už se tam mydli. Není to jedno neplně. Pojďme nějaký charakter kačce dát. Lupič. Dobře, ještě něco jiného konkurenčního. Bezcharakterní žena. To se dobře hraje. Ještě něco? Tak bude taková bezcharakterní, až taková... Leklá ryba. Bez emocí. Jako krutá? Bezcharakterně taková, bez páteře přesně. Jo. Tak. A Adéla? Feministka, ještě nějaké... Tak feministka, dobře. A ještě vás poprosím o nějaké dvouslovné téma, to už máme naučené. Batmanova jeskyně. Saharská poušť. Tak saharská jeskyně, zkombinujeme to. Ještě si zopakujeme charaktery, co jsme to viděli. Feministka. Bezcharakterní, krutá. Martin. Charakter. Žárlivec. Saharská jeskyně. Ta jeskyně je ale dlouhá. A není mi to. Doufám, že tady toho parchanta nejde. Že je tu vedro. Koleko. Dva jsem tady nečekal, to teda řeknu. Úplně jedno, koho jste čekal, ale... Ne, mně je to úplně jedno. Já bych chtěla jít s váma zatím. Bych se chtěla mít. Pryč se všema bestardama! Je vás tu plno! Šok. Tedy vy mi připomínáte moji ženu, je to pravda. Vaši ženu neznám, ale já teda muže mít nebudu. Já doufám, že moji ženu neznáte. Proč? No, to je... Mě mohla něco přiučit. Třeba, jak žít bez mužů. Jo, to určitě. To já umím. Heď.
Já můžu žít klidně bez kohokoliv, je mi to úplně jedno. Tamhle ta rasa už měla dávno vymřít, teď tomu je jedno úplně všechno. I kdyby se třeba týden nenajet, tak ti to bude jedno. Klidně, jako já už rok nejet a jsem úplně tady. No nemím si toho, proč bych si to taky měl. Já prosím vás totiž vím, že i když se nebiju, a i když nejím, tak ta moje žena mě miluje. Jak to může dokázat? Já jí mám přikurtovanou postel. Teď nevím, jestli jsem, když jsem žárlivec, tak jestli tohle můžu udělat. No záleží na to, na koho budete žárlit. No právě. Já to tak nějak jako považuji za svoji podstatu. A když nebudu mít na koho žárlit, tak tady nemám co dělat. Ne, já vás nechci. Já tady nemám co dělat. Jste nějaký najednou jiný. Co se to ve vás probudilo? Víte, od jisté doby mi bylo všechno úplně ukradený, ale předtím. Ale teď mi to došlo. Vy jste najata. Vás najal ten chlap, abyste mě odlákala od mojí ženy a on se jí mohl nechat. Ne, je to ještě jinak. Vaše žena se totiž líbí mně! Tak počkejte, a myslíte, že by šlo domluvit, že řekněme třeba v sobotu večer? Já vím, moje koč. No, to by se vidělo, jak by se to vyvinulo. Ještě se pozveme někoho do čtvrtice, ne? Jo. Jo. Tady máme vítáme vás u nás na improvizační show. Všechno, co vidíte, nebylo připraveno.